Film má název Stáří není pro sraby a z toho důvodu asi v tom hraju, protože už jsem na to dostatečně starý, abych mohl hrát starýho. No, sice na to nejsem ještě zvyklý, ale protože to není špatně napsaný, si myslím, že je to napsaný docela dobře, tak se na to docela těším, jak to dopadne. Ovšem, jediný, co mi na tom vadí, je zatím to, že se to točí nějak moc pomalu. Já jsem byl zvyklý dřív, že to chvílema odsejpalo většinou. Teda tady to moc neodsejpá, ale možná o to bude lepší zase. Tak nevím. Celý život chtěla vejletit a už se veze.